Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska s Leonem Jakimičem. Ahoj, Leone. Ahoj. Jinak, abych tě představil, tak si zakladatel společnosti Lasvit, která má teďka přes 400 zaměstnanců, loni přes miliardu obrat a děláte designový svítidla a celkově skleněný designový prvky. Řekl jsem to správně? Ano, přesně tak. A když jsem tě představoval, nebo když jsme se spolu spojili, tak jsi ti říkal, že teďka začínáte dělat nový typ biznisu. Pojmenoval jsi to budova jako šperk, tak kdybys k tomu něco řekl, ještě v úvodu k tomu představení. No, tak to je hezký název, to si vlastně teď myslel ty, ale my tomu říkáme Glass for Architecture jako G4A, kdy my neustále hledáme nějaké synergie mezi sklem a vlastně naší distribuční sítí a naším vlastně technickým zázemím, projekt managementem, a říkali jsme si, co dál ze skla, a pak nás napadlo, pojďme využít toho, co tady v Česku umíme, a to je různě to sklo zpracovat nejenom hutně, ale třeba i holehat, různě spíkat, ohejbat, a tak jsme si řekli, proč ty fasády na těch domech jsou pořád takový nudný, jenom rovný, když můžou vlastně být úplně umělecký. Může přesně být vidět, ale ne nezbytně vždycky, nebo tak jako na půl skrozně vidět. Tak jsme začali připravovat způsob, jak dělat fasády z uměleckého skla, ale přitom, aby pořád splnili ty izolační parametry, a nakonec se nám podařilo vložit do izolačního dvojskla ještě třetí sklo, případně i čtvrtý, který je umělecký, a celý to poskládat, propojit to s hliníkem a udělat z toho unikátní umělecké fasády. Tak to je naše nejnovější divize, která poměrně rychle se rozrůstá. Super. Možná, kdybys teda shrnul teďka za poslední ten rok, tak většina podnikatelů byla zasažená covidem. Tak jak to bylo ve vašem odvětví? Jak jste dali ten poslední rok vy? Tak 2020 nás zasáhl vlastně pozitivně, jo? Ve smyslu, že ty projekty na míru, který vlastně pořád je 90% našeho obratu, jsou instalace skleněné na zakázku do konkrétního prostoru, tak ty nám vlastně dobíhaly, že byly nasmlouvaný už 2-3 roky dozadu, ty nám dobíhaly, takže ten vlastně náš cíl jsme splnili a přitom jsme ušetřili spoustu nákladů, protože nebyly ani montáže, teda nebyly výstavy, nebyly cestování, hotely, entertainment, že jo, tak online se blbě dělává oběd s klientem. Takže vlastně jsme ušetřili spoustu nákladů a ten obrat tam zůstal stejný, takže rok 2020 byl jako skvělej. Bohužel samozřejmě 2021 už se to projevilo, no, že nějaký projekty byly opožděný, posunutý, hlavně ty hotelový, tak jsme se to snažili vykompenzovat rezidenčníma projektama, krásný domy, různý rezidenční budovy po celém světě. Pokud se nám třeba v lednu, v únoru loni zastavila trošku smala Asie, tak to vykomanzovala Amerika, potom když Spojené státy se zpomalily, zase se teďka vrací Asie, čili naštěstí jsme regionálně jako rozmístěný tak jako by celosvětově, takže když jeden region vypadne, funguje druhý. A jako i produktově, když nám vypadnou třeba věci pro hotely a jachty, tak zase více kompenzujeme těma rezidenčníma projektama. Takže celkově ale letošní rok nebude tak dobrý, podle mě, jako loňský. Tak z toho, jak o tom mluvíš, tak asi se z toho dá vyčíst, že je dobrý mít tu firmu rozkročenou do více segmentů. Když se teda na to podíváš z těch projektů, které jste za poslední dobu dělali, tak který třeba tobě dělal největší radost, nebo co je něco, co tebe nejvíc bavilo? Mě vždycky baví, když ten projekt není jako jenom svítidlo, ale to má to nějaký umělecký přesah. Jo? Vypráví to příběh, je zatím řemeslo a někdy i spojený s technologií. Čili mě třeba hrozně bavil projekt Hongkongu K11 Shopping Mall, který je na Tsim Sha Tsui v místě, kde před 50 nebo ještě víc, možná 100 lety bylo depo lokomotiv parních, a ten developer z toho udělal shopping mall, ale dřív tam, jak tam na ty lokomotivy, tak to chtěl nějakým způsobem komunikovat, respektive to napadlo Maxima Velčevskýho. Ten příběh využít. Takže jsme tam místo lustru vlastně dali takovou instalaci, jako parní stroj, který ale samozřejmě umělecký, takový abstraktní, který ale má částečně tvar lustru, ale taky vypouští páru, má senzory, když vidí lidi, tak vlastně když se blížej, tak on směrem k ním třeba vypustí trochu páry, ne, že by je teda úplně zahltil, ale tak jako vtipně z toho vychází pára, no, a vypadá to zajímavě, tak takový jako projekty mě baví nejvíc, když to má nějaký přesah. Vzpomeneš ještě na nějaký?
Tak mám moc rád Prince Mahidol univerzitu v Bangkoku, kdy to je univerzita, která zároveň má koncertní sál, který hostí thajskou filharmonii národní. A tam vlastně jsme chtěli propojit zase dva silné prvky. Jednak, že ta filharmonie jakoby sídlí na univerzitní půdě, která je známá Brain Research, výzkum, jako mozkovým výzkumem, tak jsme udělali skleněné prvky ve tvaru neuronu, taky plný neuron, a chtěli jsme, aby to naše světlo komunikovalo s tou hudbou, když to je té filharmonie. Jak jsme vlastně naučili přes takovou umělou inteligenci, tam jsme dali vlastně senzory, které snímají ten zvuk, jde to do počítače, který má v sobě software s umělou inteligencí, nebo takovou, řekněme, základní basic umělou inteligenci, a ten vlastně tu hudbu potom překlápí do řeči světla, takže ty LEDčka jsou naprogramovaný nebo komunikují potom v návaznosti na tu hudbu. Takže vytváří vlastně pohyb skrze na základě té hudby a po každý třeba stejnou symfonii přeloží trošku jiné, takže vlastně moc se to i učí o té hudbě. Wow, to je super. Jako ono, když si rozklikne člověk váš web, tak je tam strašně moc nádherných věcí. Já jsem si někde přečet, že máte přes 2200 už těch instalací. No, ano, no, už má 2300 teďka. 2300. Mě hodně zaujalo ta instalace v dubajském metru. Tam mě přijde hodně, hodně hezká, protože jsem zrovna teďka v Dubaji. Tak. Máte tady hodně na Blízkém východě klientů? Určitě jako Blízký východ, všichni v tom vnímají hodně Saudská Arábie a já nevím co dalšího, ale ono nejvíc je to skutečně ty Emiráty. Takže my drtivou většinu projektů na Středním východě máme v Dubaji a v Abu Dhabi. Pak samozřejmě něco saudský, Katar, Kuwait, Oman, ale třeba 70% bych řekl, že Dubaj a Abu Dhabi. Jinak mě hodně zajímá tvůj příběh osobní, protože ty ses přestěhoval teďka po dlouhé době do Česka, tak možná ty jsi žil dlouho v Hongkongu 21 let a teďka ses přestěhoval zpátky do Liberce, tak co tě k tomu vedlo a jaká taková po 21 letech to je vrátit se do Česka? No, je to, jako já to ještě rozšířím, ono to je vlastně po 20, skoro 6 letech, nebo 25 letech, protože já jsem 19 odšel do Ameriky na 4 roky, kde jsem dostal tenisový stipendium na univerzitě Loyola Marymount University v LA. Takže jsem si užíval jako univerzitní život spojený se sportem 4 roky a odtamtud jsem pouze na 3 měsíce se stavil v Jablonci, kde jsem nastoupil Preciosa a ty mě pak zápětí vyslali do Hongkongu. Takže když s tím způsobem jsem se vrátil natrvalo do Liberce po 25 letech a jsem z toho nadšenej. Je to opravdu, jako málo kdo tuší, jak tady se žije hezky, no, v Česku a v Liberci, zejména teda pro lidi, co mají rádi hory a lesy a lyžování a horský kola a vůbec takový jako aktivnější život, tak jako neznám asi hezčí město než Liberec. Samozřejmě jsou menší vesnice, jo, městečka v horách, ale jako opravdu poměrně velký město a v horách to je unikát. Tak ty jsi v Liberci narodil, tak zníte, že k tomu máš vztah, ale přesto to musí být ohromná změna, ne? Jako z Hongkongu, které je jako že ohromné město, který tepe, tak furt ten Liberec v porovnání s Hongkongem je jako menší. To naštěstí. Mně už jako ty velké města po Los Angeles a Hongkongu mě stačily nějakou dobu, možná už navždycky, no. Takže já jsem rád, že jako já si i myslím, že nejenom díky koroně teďka, ale možná i částečně díky tomu covidu si lidi začnou uvědomovat, že možná ty velké přelidněné města nejsou to pravý ořechový a začne tady být trend bydlet v těch středně velkých městech, jako je 100 tisícový Liberec, který tady má samozřejmě Jablonec, jo, tak vlastně ta aglomerace má nějakých 150-160 tisíc lidí a je v horách, je samozřejmě hodinu a hodinu z Prahy, takže jako je to úplně ideální konstelace na žití. Ale zrovna dneska vyšel článek New York Times o tom, že v New Yorku přes asi 90% lidí stále nechodí do ofisů a že spoustu těch firm zjistilo, že ty ofisy jako nepotřebujou. Že ty lidi můžou pracovat remote vlastně z celého světa a že tím ušetří ty firmy docela hodně peněz. Tak možná to povede i k takovému tomu, že ty lidi vlastně zjistí, že v těch velkých městech nakonec bydlet nemusí. Jo, to může být taky další faktor, no. Že vlastně to není nezbytný už být v těch městech a může si člověk žít někde víc propojený s přírodou. Ale na druhou stranu já si nemyslím, že je to konec kanceláří. Já sám jako vidím, že prostě lidi jsou různý, jo, a někdo prostě nesnáší dělat z domova. A
a někdo potřebuje být v kolektivu a obklopený dalšíma lidma a pak jsou druhý práci, který ani nejdou dělat jako bez toho, aby tam byli lidi, tak samozřejmě může si je pozvat domů, ale to taky pak vytváří různý problémy, třeba s tom s manželkou a podobně, čili lepší asi ta rovnováha, no, jako najít jako rovnováhu práce z domova, kdy to je vhodný a příjemný a kdy je to vlastně nevhodný nebo někomu to nevyhovuje. Já možná začnu úplně v těch tvých 19, kdy jsi odešel do té Ameriky, tak co jsi nejvíc odnesl z té Ameriky, protože to je taky jiný svět, tak na co vzpomínáš nejvíc? No, tak já jsem tam ani, takhle samozřejmě ta škola byla úžasná, já jsem třeba v Česku nebyl úplně nadšený z té školy, tady jsem dělal Gimple v Liberci, ten způsob jako učení mi tady tak nevyhoval a tam to bylo hrozně praktický, jo. Tam ty projekty, kdy třeba učitel entrepreneurship vám řekl, máte tady teďka semestrální práci, kdy chce, abyste udělali interview s někým, kdo něco dokázal. Když to bude americký prezident, máte jedničku, ani to nebudu číst. A teďka ukažte se, jak ten člověk... A půlka známky byla na tom, jak se nám podařilo sehnat dobrýho jako člověka, nebo ať to nemusel být jenom z biznisu, mohl to být politik, kdokoliv. A druhá půlka, jak jsme se mu dokázali dostat do hlavy a zjistit, jak, proč to dokázali. Takže takový... A na dvě stránky prostě. Opravdu taky praktický, dobrý a člověk se tím naučil dělat networking. Čili takový jakoby na tu školu mám dobrý vzpomínky, že ta mě začala fakt bavit. Jo. Ta byla praktická, skvělá. Asi kdybych studoval dějiny, tak bych možná nešel do Ameriky, ale na ten business to bylo jako nejlepší škola. No a pak samotný život v Americe, on člověku hrozně moc dal. Na druhou stranu mě to po 4 letech stačilo. Jo. To Los Angeles je takový trošku něčem povrchní. Je to takový, trošku všichni chtějí být tak herci v Hollywoodu. Takže pak mě asi začala chybět nějaká taková větší autenticita jako těch evropských měst, no, takže jsem šel do Hongkongu. No. A ten Hongkong zase je třeba víc autentický taky, jo, než některé americké megaměsta, ale mě se ještě pořád víc líbí jako v Evropě. Mm-hmm. No a tak co mi to ještě dalo? Tak určitě jak díky té škole těm lidem, který jsem potkával, jsem si řekl, jsem došel k tomu, co vlastně chci, což jsem do té doby nevěděl. Tam totiž taky byl profesor, který byl slavný podnikatel, pak zkrachoval, pak znova zase si něco dokázal, a pak šel nakonec učit. No a ten nám vlastně řekl, udělejte si nějaký krátkodobý, střednědobý, dlouhodobý životní plán až do 21 let, teda do 120 let, jo, on předpokládal, mm-hmm. že budeme žít 120 let, už jako naše generace a co chcete, a poslední dvě části byly, jaký chcete mít nekrolog a poslední, co chcete mít vytesáno na náhrobním kameni v 8 slovech. A to člověka, když mu je nějakých těch 20, 21, ne, no, úplně se nad tím zamyslí a posune se nějak. Jo, úplně někam dál a vlastně si uvědomí vlastně, proč, co chce. Jo, a to je jak u firmní vize. Jo. Firma, co vlastně neví, co chce, tak toho nemůže dokázat. Takže ta definice, co chci a tu vizi, je potřeba si nějakým způsobem ujasnit. No a já jsem tehdy, myslím, těch 8 slov mě napadlo he did what he wanted while helping others, neboli dělal, co chtěl a přitom pomáhal ostatním. Jo? A ono se to nějak od té doby vlastně se mnou jakoby trošku nese, že se snažím dělat věci, které mě baví, ale nejsou jenom prospěšný, nejsou takový to jenom vydělat peníze, jo. Je to něco, co má nějaký přesah, ať už třeba dělá lidi šťastnějšíma, protože se obklopí krásnýma věcma, v našem případě ze skla. A říkáme si, že vlastně tím ten svět děláme hezčí, je příjemnější na žití, je smysluplnější. A my věříme, že když se člověk obklopí hezkýma věcma, tak ho to vlastně může i změnit k lepšímu. Uh-huh. A takže vlastně tohle, když to vlastně přemýšlím, tak to vlastně začalo v té Americe, no, tady na tom studiu, takže to mě Amerika dala asi nejvíc, no. To je super, no, tak ona, ta Amerika je daleko víc, asi ty školy učejí tu podnikavost. Ty jsi říkal, že jste měli přímo předmět entrepreneurship? Ano, podnikání, no. Já vím, že třeba v Asii, v Singapuru mají normálně předmět entrepreneurship na základních a středních školách. A možná proto ta Asie potom vleda s čem dál a i Amerika. Tak co ty třeba myslíš, že by se mělo změnit v českém školství? Ty máš 3 syny, tak budou teďka chodit do českých škol tvoje děti? Nebo jak to budou mít? Tak já mám 2 dcery a 3 syny. Takže ty 2 dcery, tím je 16 a 13 a klukům je 9, už jsem teďka 10, tak 10, 7 a 5. A
chodí tady do doktríny, všichni vlastně v Liberci, což teda naštěstí tady existuje tady soukromá základní i střední škola, která má takový, řekněme, je to prostě jedou podle státního kurikula, ale mají tam dost jako osvícený učitele a mají tam takový trošku jako prvky jako právě toho Montessori a takových dalších věcí, ale pořád takým jakoby relativně konzervativním základu, který ale není úplně třeba špatný. Vyfinal to o kvalitě těch učitelů a jelikož je to soukromá škola, tak si můžou dovolit jim třeba trochu zaplatit víc nebo mají lepší způsob jako toho rekrutování těch učitelů, čili mají tam menší třídy, 22 dětí na třídu. A už tady taky vidím třeba dcera, když se mě občas ptá, abych jí něčím poradil, tak jak se počítá HDP a jakoby už teďka jakoby na základce tam mají věci, jo, co to je poptávka, nabídka. Teď se mě ptala, nebo co, jako přijde mě to teda už řádově jinde, než co jsme mi chodili do školy, ještě za socialismu teda. No, tak to je super, tak to je docela dobrá zpráva, že se to posouvá, že vůbec takovýhle možnosti jsou, no. Jinak ty jsi potom se přestěhoval do Hongkongu, tak jak se změnil vůbec Hongkong za poslední dobu? Protože já tam mám pár kamarádů a říkali mi vlastně, že od té doby těch různých protestů a vlastně s covidem, takže se Hongkong sám hodně proměnil. Tak jak to vnímáš ty? No to je úplně průšvih, no, co se tam jako událo za poslední dva roky. Já jsem přišel do Hongkongu v roce 99, to bylo dva roky po takzvaném handover, když to Britové předali Číňanům. Tak tehdy tam byla hrozná panika, všichni bohatí Hongkongčani si kupovali domy v Austrálii a v Kanadě ve Vancouveru, protože si mysleli, že tam vlítne čínská armáda. Na druhou se mu se nic nestalo. Ono naopak jakoby se zdálo nakonec, že to Hongkongu ještě prospělo, protože Čína umožnila Hongkongu speciální pobídky, jo, pro hongkongské firmy do Číny, že vlastně ten začátek převzetí byl jakoby dobrý. Jo. Tam, tehdy tam byly ještě ty, ale Hongkong byl jiný čínský, že jo, prezident, který nebyl jakoby nebyl, řekněme, tak jakoby neomarxista, jo, takovej, prostě byl takový hodně pro free market a neříkám, že to nebyl komunista, že jo, ale prostě ten Hongkong tam měl všechny svobody, co mýval a k tomu ještě biznis navíc, takže všichni nakonec se z těho Vancouveru a Austrálie vrátili a fungovalo to, nenže potom s přístupem vlastně toho aktuálního jako vedení politického v Číně se to začalo měnit. No. Tam bylo vidět, že ta vize toho současného prezidenta je jiná. No. Že tento tam chci šrouby chce trošku utahovat a je hrozně jakoby alergicky na jakýkoliv projevy, jakoukoliv kritiku a v podstatě z toho chce udělat další čínský město. No. A to nebude za týden, tam pořád jako je velký vliv těch 100 let jako Britů. Že jo, a toho, řekněme, svobodného přemýšlení a právo mluvit otevřeně o čemkoliv, což teďka tam postupně mizí. No a oni expati, kterých tam je hrozně moc, že je skoro milion jako expatů, že, čili jako lidí z celého světa, co tam pracují, tak oni jsou schopní jako si nějakým způsobem takzvaně jako proměnutím držet hubu a krok. A říct jim, tak aspoň se tady dobře funguje ekonomie, tak prostě nebudu mluvit, co si myslím, jak jsme tady za to táče byli zvyklí, že jo. Že nám rodiče říkali vždycky, pš, jo, co se řekne doma, ale nemluv o tom ve škole. Tak to tam jako teďka tak začalo fungovat. Nicméně teď se tam začaly jakoby měnit osnovy ve školách a likvidovat jako knížky, jo, které jsou nezakzvaně závadný, že jo, kterou napsal nějaký pro demokracii jakoby autor. No a to už samozřejmě expati jako nedávají, že by děti začaly vyrůstat. I ty, co chodí do mezinárodní školy, jo, tak i tam vlastně teďka je pravidlo, že, nebo pravidlo. Prostě dítě může nabonzovat učitele, že mu přijde, že řekne něco, co je nevhodný, že může ohrozit takzvaně Čínu. A ten učitel v lepším případě dostane pokutu, v horším případě ho vyhodí a v nejhorším ho zavřou. Takže to tam začíná být opravdu až takhle jakoby špatný. Tak si já osobně si myslím, že hodně expatů odejde v Hongkongu. A i takový další, jako ty, řekněme, ty víc liberálně smýšlející Hongkongčani místní budou spíš přemýšlet, jestli se neostřívat do Anglie nebo do Austrálie nebo někam jinam. Já jsem slyšel, že Austrálie těm mladým Hongkongčanům dala občanství právě, aby mohli jako se přestěhovat třeba do Británie. Tak možná bude zase nějaký... Ne Austrálie, jako... ale no, Británie, že jo? Oni vlastně Hongkongčani, já nevím kolik tisíc,
několik desítek, možná několik stovek tisíc má to BNO, jako British National Overseas. To jsou speciální pasy, že jo, který Británie tehdy vydala, že to není úplně pas, jako když jsi členem, když jsi občan, ale jako blízko tomu. No a teď řekla, že tady těm a jejich příbuzným, což potom samozřejmě možná dá skoro až 2 miliony lidí nebo ještě víc, tak ty mají právo vlastně požádat o azyl v Anglii a s tím, že do roku, do dvou dostanou občanství. No. Takže samozřejmě to tam způsobilo hrozný emoce a nepřátelství Pekingu a uvidíme, jak to dopadne, no, kolik se tam nakonec lidí odstěhuje. Ty jsi tam strávil jako velkou část života, tak a nebude ti to chybět, ten Hongkong takový, jaký byl? Protože já jsem tam byl asi dvakrát, tuším, a vlastně mě Hongkong přišel strašně super. Já jsem ho měl v top 3 mých nejoblíbenějších měst. Nepřiju Hongkongu nic špatného. Já bych rád, kdyby tam prostě to bylo dál takový příjemný město. Ono to je krásný nežití, tam jsou vlastně hory. Ne teda jako Liberci, ale takový, řekněme, menší, ale hrozně hezký nachození na různý takzvaný hajkování. Pak se tam dá většinu roku koupat v relativně teplém moři, je tam 100 krásných pláží, o kterých nikdo neví. Pořádně ze světa všichni mluví Thajsko, že jo, Filipín, ale Hongkong má 100 krásných pláží taky. Neuvěřitelná gastronomie, to je vlastně po New Yorku asi druhý nejlepší místo jako na jídlo. Obrovská jako kultura asi tolik zase jako ne, taková ta autentická kultura, kterou jsme zvyklí v Evropě. Když tam byly takový různý koncerty, tak to bylo takový, že tam někoho přizvali, zaplatili, ten pak zase odjel. Chybilo tam takový to podhoubí, ale když pominu tenhle ten aspekt a trošku znečištěný vzduch, půl roku v roce, když tam foukal vzduch teda z pevniny, že jo, tak tam byl jako znečištěný vzduch. Naštěstí druhý půl rok foukal z moře, takže tam pak zase bylo fajn. Tak když pominu tady ty dva aspekty, ten vzduch a ten pro mě málo kultury, tak vlastně to bylo ideální město na žití. Zejména, ale pořád ten na první místě byl biznis. Ten prostě, jako, že je to pořád brána do Číny a dneska chce vlastně každý dělat biznis v Číně, ale ne každý chce žít v Číně. No tak ten Hongkong do té doby plnil tu funkci. Žij ve městě, jako kdyby jsi byl v New Yorku, ale seš hodinu z Shenzhenu, čili vlastně vlakem, že tam dneska už tam vidí 20 minut rychlo vlak do Shenzhenu, takže seš vlastně jednou nohou v Číně. No a to právě teďka trošku přestává platit. No. Tam teďka už to vypadá, že z toho bude jako za, nevím jak brzo, ale druhý čínský, další čínský město, no, jenom obyčejný. Já se trošku vrátím k tomu, k začátkům tvýho podnikání. Tak kdybys nebyl v té Americe, tak bys nezačal podnikat? Nebo ovlivnila tě ta Amerika právě v tom, že jsi řekl, že budeš chtít mít jako něco svýho? Tak já jsem asi vždycky chtěl podnikat. My to máme jako v rodině. Táta, že ho taky podnikal. Ale nějakým důvodem jsem vždycky chtěl jít do Ameriky. Asi od 7 let jsem všem říkal, že chci do Ameriky se podívat. No tak 4 roky mě tam změnili a ovlivnili asi pozitivně. Asi měli takový jakoby rozlet a to podnikání ještě jako umocnilo. No, ale zase jsem nechtěl podnikat v něčem, co mě nic neříká. Jo. Prostě když člověk podniká, tak to musí mít smysl nějaký hlubší. Musí mít nějaký hlubší smysl. Jo, a nejenom ty peníze. Jo. Jako, samozřejmě musí to vydělat peníze, aby se to dalo rozvíjet a aby se ten biznis dal, aby člověk mohl taky žít, jo, a tak dále, ale když je hlavní smysl vydělat peníze, jako bohužel teda v Česku má pár těch jako miliardářů tady, tak potom čemu to je dobrý. Jo. Jako do rakve si ty peníze nevezmu a tak dále. Čili jakoby, bych to přirovnal, jako když by mimozemštěni přijeli na zemi a uviděli auták, na spalovací motor, tak by si třeba řekli, že smysl auta je spalovat benzín. Mm-hmm. A nechápali by, že smysl auta je se někam dopravit. Že jo? Čili to je to samý s biznesem. Jo? Smysl není vydat ty peníze, ale mít nějaký hlubší smysl, nějaký cíl, nějaký takový něco prostě smysluplného, autentického. A to, že to vydělá peníze, je ten byproduct, je ten vedlejší produkt. No? Ale to by člověk měl asi taky, tak by člověk asi taky měl umět taky ochránit svoje lidi, jo? Protože dneska, když člověk vidí, jak vlastně mladý někdy začíná být jako tak trošku socialistický smýšlet, jo, jak třeba v Americe tam ta nová demokratická politická taková garnitura občas si přemýšlí, že by skoro znárodňovala firmy a chtěla by zavádět prvky socialismu, tak já si myslím, že to je trošku proto, že jednu chvíli ten kapitalismus se trošku vymknul kontrole a ty firmy prostě i v roce, kdy jako věděli, že budou v zisku, tak přesto chtěli mít větší zisk, tak prostě propustili ze dne na den mraky lidí a pak zase je přijmuli, ale tímhle si člověk nebude důvěru těch lidí. Já si myslím, že prostě podnikat se musí i proto, aby člověk ochránil ty svoje dobrý lidi a
hold, některý rok se vydělá méně peněz, že jo? Ale zase s tím, že potom tam ty lidi budou mít větší důvěru a budou třeba s tou firmou celou kariéru. Takže vlastně ty tři důvody si myslím, proč jakoby je ten, proč se má podnikat, je nějaký hlubší cíl, ochránit svoje lidi, udělat je taky jako happy, jako šťastnějšíma, že jo? A za třetí vydělat peníze. No. Super, já jsem hrozně rád, že tohle říkáš, protože to je podle mě věc, kterou já se snažím dlouhodobě taky razit, že prostě podnikání by mělo mít nějaký přesah. A trošku mě právě odrazovaly některé zkušenosti právě z Ameriky, kdy spoustu těch mladých podnikatelů tam teďka jede na to prostě co nejrychleji tu firmu jako postavit, narejzovat od investorů peníze a za 3-4 roky prodat a znova. Jo? A vlastně jako trošku mě tam chybí, nebo u hodně těch lidí, co já jsem tam potkal, tak mě tam chyběl právě ten přesah, jo? Že vyloženě podnikání pro podnikání byl ten jejich cíl. Jenom kvůli těm penězům a co nejrychleji, a bydlím 3 bloky od Wall Street, tak vlastně je to hodně ovlivněný, že tam ty startupy, co jsou hodně jako fintech, takže hodně právě jako o penězích a co nejrychleji to střelit. A mě právě trošku jako, nebo vždycky byly bližší rodinné firmy, nebo někdo, kdo to buduje prostě s nějakým přesahem. No. Tak, No, to je zajímavý téma, no. To, já o tom přemýšlím každou chvíli. Samozřejmě bych byl rád, kdyby mám 5 dětí, tak kdyby jedno z nich to mohlo dál v tom pokračovat, že ať už v formě jako manažerský nebo jiný. Ale jak jsi říkal o tom, jakoby jenom vydělat peníze, no, tak jo, tak jako jsou firmy, kde se skutečně založí s tím, že chceš vydělat peníze, ale potom by si chtěl jako dál investovat už smysluplněji, jo? Mně třeba vždycky přišlo, že ten Petr Kellner, teda teďka bohužel aktuálně, že se o něm píše, mluví, že ten home credit vlastně skoro vždycky měl jako takovou přestupní stanici k tomu, aby vydělal si ty peníze a pak je mohl třeba nějakým smysluplnějším způsobem ještě investovat. Tím nechci říct, že home credit je smysluplný, jo? On taky má velký smysl. Jsou lidi, co prostě potřebují nějak nutně peníze a jinde jim nepůjče, jo? A nebo respektive jsou firmy, které jim půjčili ještě za mnohem horší podmínky než home credit. Takže i to mělo smysl, ale myslím si, že podle mě on přece jenom pořád to viděl jako nějaký způsob narajzování peněz, aby mohl potom to investovat smysluplnějíc. Takže i tohle jako se dá pochopit, jo? Záleží, co člověk potom s těma penězma udělá, když to firmu takzvaně střelí. Jestli to pak utratí smysluplně, neinvestuje nebo za nějakých jako helikoptéry a jachty. Jo. Na druhou stranu Češi podle mě prodávají moc brzo ty firmy. Jo. A tady je takový trend, že vlastně jako tady jsou tady asi tady hodně takových těch firm konzultačních, který mě skoro připadá, že lidé to podává jakoby ctnost, jo, když jakoby střelejí firmu za velký peníze, ale podle mě to je naopak, podle mě to je prohra. Jo. Pokud spíš si bych šel cestou, jestli mám firmu, která má potenciál, a jestli já sám se tomu dál chci věnovat, nebo mám potomky, co se tomu chtějí věnovat, nebo si dokážu najmout manažery, který se mu budou věnovat, no tak proč naopak spíš nekoupit jinou firmu, jo? Třeba i zahraniční, třeba i v jiný zemi a dá tomu ten globální rozměr, jo? Což mě vždycky hrozně bavilo mít jako firmu, co má globální přesah, jo? Nejenom jako na úrovni Liberce nebo Česka nebo takhle, ale ideálně po celém světě. Takže já jsem nedávno četl knížku, asi si o ní slyšel, od bývalého guvernéra České národní banky. Jmenuje se to Pro Čechy je nebe nízko. Aha, no, vlastně, to jsem nečetl. To neznám. Mojmír Hampl, jo, to napsal. A vlastně od slova sky, jak Američané mají sky is the limit, tak my to máme jakoby obráceně, že pro nás ten sky je hrozně nízko, takže a jedna z věcí tam uváděl, jo, že prostě není tady dostatečná ambice, že prostě tady pro Čechy je lepší ten vrabec v hrsti, než ten hlub na střeše a radši tu firmu prostě střelej, no, než aby jako zariskovali a řekněme ještě to zkusili dál někam posunout, někoho koupit, zajistit si úvěr třeba, jo, což je samozřejmě taky riziko a jít tímhle směrem, no. Ale já mám asi 4 svoje dobrý kamarády, který takhle firmy prodali, každý v nějaký jako jiný fázi, ale víceméně to, co jsem vysledoval, je tak, že všichni stejně jako znova začali podnikat nebo hledají zase co dělat a vlastně člověk se stejně dostane asi do toho momentu, že znova bude muset vymyslet, co dělat, v čem podnikat a vlastně jakoby neuteče od toho hledání toho smyslu. Takže jo. Dokonce jeden z těch mých kamarádů říkal přesně, jo, já to prodám tu firmu a pak začnu dělat něco smysluplného. Já mu říkám, ale já to mám přesně opačně. Já jako chci dělat to smysluplný už hnedka a potom vlastně nemám vůbec potřebu tu firmu prodávat, protože už to naplnění je v tom, co dělám aktuálně.
No, tak tohle byl můj případ, no, ale asi jsem měl v tom jako štěstí, no, že se potkalo to sklo s tím designem. Já mám vlastně příbuzný sestřenici Denisu Myškou, která je slavná grafička, od začátku nám dělá grafický design firmě. Zároveň mám jako vy předky skláře, že jo, řemeslníky, jak z rodu Šramlů, což je od mý babičky z tátovy strany, která byla Šramlová, napůl sudetská Němka. Tak tam měli 5 generací jakoby mačkařů skla, jo, bižuterie, že jo, mačkali sklo v driketě přes zimu, perle, že jo, brousili a podobně. A pak mám vlastně i Svárovský, že jo, přes pravabičku, co si vzala mýho pradědu, který přišel z Ruska v roce 21, tak to byla Maruška Svárovská, ta zase je z té rodiny Svárovský, který odešel do Rakouska. Tak on teda, Daniel Svárovský odešel o 25 let dřív, než se narodila, ale on je její předek, doložený. Takže ona je z té větve teda zůstala v Česku, že jo, než na Rakouska. Takže vlastně já to mám nějak jako spojený s tou historií, už to je pro mě smysluplný. Pak jsem tady se v oblasti Liberecko, že jo, což je sklářský a jako vlastně takový klast, dneska se tam říká Crystal Valley nebo Křišťálový údolí. A je to podle mě poslední místo na zeměkouli, kde se vidí pohromadě 200 různých technologií, technik, je v tom spoustu tisíců lidí i mladých, jo, což taky není běžný, zaangažovaných. Takže jsou tady tři střední školy sklářský, to už taky nikde není. Jo. Čili je to unikátní region, protože ono vlastně, když člověk dělá něco autentického, tak já to mám rád, když se splní s nějakým ještě místem, nějakým regionem, s nějakýma konkrétníma lidma, s nějakou historií, a na to všechno se dá navázat a prodat do světa, jo, což Čechům bohužel nikdy nešlo, jo, tolik. My jsme vždycky byli dobrý v tom to vyrobit. I design tady je dobrý, tady je hodně, třeba Umprumka v Praze jsou neuvěřitelně jako talentovaní designéři, my z nich zaměstnáváme jako v podstatě většinu našich designérů z 20, co máme full time. Ale bohužel tady nikdy nebyli takový ty dobrý marketéři a obchodníci. No. A tohle vlastně díky Lasvitu jsme tady změnili. A řadě jakoby sklářů a designérů jsme vlastně umožnili se prosadit celosvětově. Což tady zase díky železné oponě, že jo, tehdy nešlo. No. Tady byly ikony jako Roubíček, Kopecký, Wiesner, Ziegler, prostě Brichtová, Libenský, prostě úplně polobozy, jo, jakoby sklářský, a nikdo ve světě o nich, kromě Expa, když se prezentoval na Expu, že v Bruselu nebo v Osace, tak o nich pořád nikdo nevěděl. A my jsme dneska díky Maximovi Velčovskému, který hodně věří to propojování starého s novým, tak jsme nakombinovali takový jako designery, mladý, nový, talentovaný, český i zahraniční, se starýma českýma jako ikonama. Někdy teda až i memoria, ale většinou jsme ještě stihli vlastně za jejich aktivní života a vytvořili jsme s těmi věci, které mají obrovský smysl a přesah. No. Takže i tady to propojení s tou historií mě jako moc, moc baví. No. Hele, ty jsi nakous čeství, tak a co pro tebe vlastně znamená čeství? Nebo ty jako cítíš se jako Čech, nebo máš vztah k tomu jako té České republice, protože já tohle řeším strašně u sebe, jo. Já poslední 2,5 roky žiju mimo a teď řeším jako jestli se vrátit, nevrátit, kolik procent věnovat Česku nebo ne, tak mě zajímalo, jak ty tady to vnímáš, jako vztah k té vlasti. No, já si myslím, že Čech se může člověk cítit, i když je zahraničí, ale nesmí to být tak, že jako se ani tam nejezdí do těch Čech, jo. Prostě jakmile to je úplně jenom zahraničí a do Čech se podívá jednou za 5 let, tak už to je takový neautentický, no, čili jako by, i to byl jeden z důvodů, proč jsem se vrátil, jednak kvůli sobě, jednak kvůli dětem, že jsem chtěl, aby měli kořeny, jo, aby prostě věděli, odkud jsou, jo, aby se narodili v Hongkongu všech 5 a jezdili sem vždycky jenom v létě na 6 týdnů, česky teda umějí, jako, ale prostě když se si ptal, odkud jsou, tak jako řekli, jsou Češi, ale jako pořádně nevěděli, o co jde. Čili i to je jeden z důvodů, proč jsem se vrátil, natrvalo, a je dost pravděpodobně, že už jako nikdy bydlet nebudu než Liberci. Takže já si myslím, že je to důležitý mít vztah k nějakému místu, no, nějakému regionu. A já neříkám, že nejsou na světě hezčí místa než Liberec nebo to, ale to jsou pořád jenom hezký místa bez toho hlubšího vztahu, bez těch předků, které jsou pohřbený, který tady tvořili, něco budovali, a to prostě hold je zase o tom místě. No. Jako jsou lidi někde uprostřed Texasu na nějaký poušti a jsou tam šťastní, protože to je, odkud pochází jich předci, a oni tam jsou taky šťastní. Čili někdy to ani není o tom, jak to místo je hezký, ale že tam člověk má ty kořeny a baví ho tam. Má tam kamarády, že jo, má tam příbuzný, a o tom to taky je. No.
A češtví, tak je to i o té kultuře, no. Tak jako podle mě Češi mají skvělou kulturu. Máme skvělý smysl pro humor, si myslím. Máme tu Járu Cimrmana, jo. Je tady jako spousta úžasných věcí, je tady neuvěřitelně pestrá příroda, kromě moře, který teda chybí mojí ženě nejvíc, tak jako mě stačí jako tady naše přehrady, jezera, řeky. Je to tady jako hrozně příjemný, no. Na žití, že pořád jsme v nějakých žebříčcích mezi 10 nejbezpečnějšíma místama na světě, takže jako opravdu, když lidi nadávají, tak jako si říkám, ty vadiče, ať si zkusí žít kdekoliv jinde na světě a zjistí, že tady to vlastně je skvělý. Myslím, že Václav Dečmar to v jednom ze svých statusů pojmenoval, že Česko je takový hobitín. No. Stejně jako ty hobiti, že tam vlastně měli takový jako ten kraj, že jo, to krásné místo, ale že často si to ty lidi neuvědomujou, že dokud člověk nestráví čas venku, tak vlastně nedocenuje, jak krásný to Česko vlastně je, a je to škoda. Přesně tak, no. Ale mě by strašně moc zajímalo, že jo, vybudoval velmi úspěšnou firmu mezinárodně, tak dokázal bys vydestilovat nějaký zásady, které ty třeba považuješ, že byly důležitý na té tvý cestě, proč ta firma je vlastně úspěšná? Určitě na začátku je potřeba si zvolit jako správný jako vlastně produkt nebo servis, že jo, který jednak člověka musí bavit, jednak musí bavit i ty lidi, který potom tam jako dostane do té firmy, že jo, musí mít co obklopit fakt skvělýma lidma, to je asi úplný základ, jo, protože sám člověk může být sebechytřejší, ale nedokáže vůbec nic, takže mít opravdu, najít si dobrý lidi, na který pak se nabalou další dobrý lidi, protože dobrý lidi přitom dobrý lidi, teďka nemyslím dobrý, jakože jsou nějak jako všeobecně dobrý, ale kromě toho, že umějí, tak jsou taky jako fajn lidi, jo, příjemný, nejsou to žádný jako psychopati, byť třeba úspěšný jako jinak, jo. Asi je dobrý si časem definovat jako vizi, aby člověk věděl, co chce, protože, jak jsem říkal na začátku, když nevím, co chci, tak tomu nemůžu dokráčet, jo, a ta vize, a to, co chci vlastně definovat v té firmní vizi, no. A potom, když je ta vize, tak oni to odvíjí a pak si člověk musí říct, co jsou teda nějaký jeho jakoby cíle a pak si definovat nějaký jakoby klíčový aktivity, jak ty si dosáhnout a ty potom kaskádovat do firmy a měřit, jo, protože já vím, že to je takový pedantický a nudný, ale kromě té jakoby abstraktní dlouhodobý vize musí být ještě nějaký konkrétní cíle a měřit je a opravdu jako dogmaticky. A to třeba na to já dneska už teda nedělám, na to mám dneska jako schopný manažery, který tohle to dělají. A já se spíš starám o ty klíčové klienty a právě o tu vizi, misi, strategii a nějaký learning, nějaký novinky. Když se dozvím, tak se snažím kaskádovat do firmy a rekrutuju klíčový lidi ještě do firmy. Pořád pomáhám našemu HR rekrutovat. No ale takže zpátky ty otázce, tak obklopit se skvělýma lidma, najít si produkt, který je ideálně blbě skopírovatelný, který má přidanou hodnotu nejenom jakoby užitkovou, ale nějakou emoční. V našem případě v podstatě už to jako my, jako samozřejmě nás definuje řemeslo, nás definuje kvalitní design a nás definuje příběh, ale samo o sobě jakoby to řemeslo, jo, tak jsou tady další firmy, co mají dobrý řemeslníky, tak chce to ještě něco dál. Takže vlastně vytvořit se takový emoční příběh jako Lasvitu, jo, to si myslím, že se nám povedlo, že dneska nás lidi jako už nepotřebují, ale chtějí. Mm-hmm. Jo, že se vlastně vytvoří jako taková ta uvozovka desire, ta jako touha mít něco, co dělal konkrétní fakt jako neuvěřitelný řemeslník, který to dělá srdcem, jo, nejenom rukama. Který se spojil s designérem, který sám o sobě nic nevytvořil, ale zase s tím řemeslníkem, když se spojí, tak vytvoří něco úžasného. Vzniklo to v konkrétním místě, kde se to dělá 1000 let předtím. A potom jakoby propojí se třeba s technologií, která zase kde jinde na světě je region, kde se spojuje technologie, že jo? Jako Severočeský kraj, tady Liberecký s řemeslem. Jo? Takže ten správný produkt, prostě, který opravdu člověka jak baví, tak jakoby je blbě napodobitelný. Nebo v dnešní době je důležitý, že jo? Protože no. V dnešní době se kopíruje vlastně úplně všechno. A v některých případech je to dobrý, že to je škálovatelný, že jo? Tak proto my třeba rozvíjíme nejenom naše projekty na míru, ale i standardní produkty teďka, jako sítidla, vázy, mísy a tak dále. Budovat brand, jo? Vždycky dneska se říká, že 80% hodnoty firmy je značka.
tak skutečně nepodcenit ten brand, jo, a prostě nebýt OEM, jo, jako tady v Čechách pořád je strašně firm, který dodávají komponenty někomu, jo, a jako nic špatného na tom není, ale potom ta firma je o tom dělat to efektivně, dělat to levně, že jo, dělat to samozřejmě kvalitně, a je to krásný, jo, je to, já to třeba tolik nevím, naše firma není o tom, my to spíš děláme unikátně a zajímavě a jinak, jo, než bychom to dělali masově a levně. Čili najít si jako to své místo na trhu, kdy ale si myslím, že dneska bohužel v Česku je víc těch firm, který to dělá jakoby masově, levně a konkurují pořád to víc tou cenou, což pořád vlastně dlouhodobě stejně jako nebude fungovat. Bude tam vždycky hrozný tlak a ve finále ta hlavní marže zůstane těm konečným firmám, co mají toho klienta. Takže vždycky bych byl pro to, aby firma znala nejenom ty mezičlánky, ale toho konečního klienta. Ten, kdo má kontakt, přímý kontakt s konečným klientem, ten vždycky vlastně má tu marži a může fungovat dlouhodobě. Nebojovat pořád jenom o desetníky s nějakým subdodavatelem. No. Takže takovýhle asi jako pravidel, nebo ani bych neřekl pravidel, jakoby takovýhle bodů bych asi přišel celou řadu. Jo. Ale to bychom tady ještě si pověděli třeba půl hodiny. Super, myslím, že to bylo hezký shrnutí. To, co jsi říkal, to poslední, tak je krásně popsaný v knížce Strategie modrého oceánu. Že oni to napsali, tuším, dva autoři z Harvardu a popisují, že jsou tržní prostředí, které jsou takzvané rudý oceány, kde ty firmy právě dělají věci, které jsou nahraditelné a pak to dělají na úkor jejich marže, že jo, snaží se to udělat co jakoby nejlevnějc a tam vlastně ty firmy jako se nejblíž blíží krachu, protože někdo to udělá o trošku levnějc, jak oni a hnedka jako ten jejich zákazník je vymění. A pak jsou ty firmy z toho modrého oceánu, který to dělají tak unikátně, že to je nenahraditelný, že nemají přímou konkurenci a tam vlastně si můžou jako svobodně jít daleko dýchat. No. A myslím, že analyzovali jako napříč obory a zjistili, že právě ty firmy, které mají ten modrý oceán, něco unikátního, tak jsou ty, který prostě vydrží nejdýl, no, což jste přesně vy. Jo. No a to je základ marketingu, že jo? Nejlevnější může být jenom jeden, no tak potom je potřeba se diferenciovat, že jo, klasický differentiation, a teďka jak diferenciovat, tak samozřejmě vždycky to je skrz brand, že jo, ale jenom brand a nestačí, musí že zatím být nějaká kvalita, nějaký jiný design, jiný featurey, že jo, a tak dále, no čili jo, je to marketing jako ABC, ale jako platí to, je to hrozně důležitý, no. Ale pak ta firemní kultura, mně přijde, že je strašně důležitá, jo, jak říkal Peter Drucker, jako culture eats strategy for breakfast, jo, jako kultura vlastně si dává k snídaní, jo, strategii a zní to jako nadsázka, ale to není nadsázka nakonec. Když jako ty lidi vnímají tu kulturu, tak pak to vnímají už ne jako práci, ale jako poslání. A v tu chvíli najednou člověk už nemá zaměstnance, ale má jakoby vlastně spoluakcionáře všechny. Jo? Má to samozřejmě až takovou nevýhodu, že někdy jsou až sebe jako strašně kritický a lidi potom kritizují jakýkoliv rozhodnutí a mají pocit, že může firmě třeba utratit peníze zbytečně až jako do extrému, jo? Což tady sám třeba stalo, že pak chce něco investovat, říkám, tyhle, ale to nás bude stát peníze teď. A všichni začnou myslet jako akcionáři v podstatě. Jo? A pak člověk musí vysvětlit, že když bez investice se není dlouhodobý zisk, a že my tady nemaximalizujeme krátkodobý zisk, my vlastně ani nemaximalizujeme dlouhodobý zisk, my vlastně maximalizujeme nějakou jakoby dlouhodobou hodnotu firmy. A ta firmní kultura zase, jo, jak jsem říkal, že je dobrý definovat si tu vizi, tak bych si i definoval tu firmní kulturu. A kultura je, jo, máš 5-6 věcí, tak začíná to vlastně už tou vizí, jo, pak nějakým firmním příběhem, potom hodnotama firmy, potom vlastně i tou budovou, jo, tím prostředím, jo, který člověk pracuje a potom vlastně lidma, jaký si vybírá do firmy. Všechno definuje tu firmní kulturu a ty hodnoty jsou dost důležitý. My jsme si vlastně tu strávili snad rok, jo, že jsme si se všema, ne všema 400, ale třeba s 300 zaměstnancema dali dotazník, co jsou hodnoty, které považuji za smysluplný. A pak jsme se jako, pak jsme vlastně z toho vyfiltrovali ty klíčové a ještě se nám navíc podařilo sladit s jménem Lasvit, takže vlastně LASVIT, jo, začínají tady těma písmenkama, takže láska a pokora, akčnost a odvaha, S je svoboda a zodpovědnost, protože nemůže být jedno bez druhý, V vášeň a výkon, spojený, jo, že nemůže být výkon vášně, akčnost a odvaha, vášně, I je inovace a to je teamwork, týmová práce, jo, takže je jich hodně, některé firmy mají jenom dvě nebo tři hodnoty, ale mně přišly všechny tak jako, i ty dvojsloví jako důležitý.
Ale spoustu firm ty hodnoty si udělá, zní to dobře, ale pak je to strašně odtržený od té reality, jo, že si to dají všude na zdi, ale pak vlastně ty lidi jako tím nežijou. Tak na kolik procent ty bys řekl, že váš tým tím jako těma hodnotama opravdu žije? No, my na zdi nemáme a je to pravda, že když člověk nejde příkladem, jako by ten nejvyšší a pas všichni manažeři, že jo, tak jako pak může mít cokoliv popsaný v jakýkoliv manuálech a nefunguje to. No. Tak my se snažíme tím příkladem jakoby jít. Zase nenamlouvám si, že by mě každý zaměstnanec vyjmenoval tady LASLIT všech těch jo, 9 hodnot, ale když jako tak jako vnímám lidi, tak cítím, že tam skutečně jsou ty lidi, vlastně vyzařuje z nich jako ta lidskost, ta láska, jo, i ta pokora, že to nejsou žádní frajeři namyšlený ve firmě, a když jsou, tak většinou rychle naraze, jo. Ani ne tak, že by nadřízený jako kritizoval, vyhodil, ale prostě nesednou si s tím zbytkem toho týmu. Aktivnost a odvaha jednoznačně, vášeň, výkon, inovace, jo, opravdu to pak podporujeme, nejenom, že to o tom mluvíme, ale máme třeba teďka innovation manažera, který napříč firmou propojuje R&D s vývojem kolekcí, s novýma divizema a jakoby s designem podobně, čili musí se to pak i podpořit jakoby nějak strukturálně, manažersky ty hodnoty, ale nemyslím si, že tam máme jedinou z těch hodnot, kdybychom se toho nedrželi a nešli takhle příkladem. A když se zeptám na tebe a tvoje osobní hodnoty, to je moje oblíbená otázka, jaký jsou tvoje hodnoty? No, tak já si myslím, že právě do nějaké míry se propojují s těmi hodnotama firemníma, no. I když na prvním místě teda musím říct, že to je dneska už rodina, jo, že já jsem možná, když jsem začal LASLIT, tak jsem možná jako až na úkor jakoby rodiny tu firmu jakoby rozvíjel a asi to jako nešlo, jo, i v té době jinak, ale ty hodnoty se v průběhu života mění. Záleží vlastně na věku a na jako situaci, a já jsem třeba na začátku chtěl být prostě světová jednička v tenise, jo, tak to se nepovedlo. Pak jsem chtěl být dobrý jako ve škole v té Americe, pak jsem chtěl být dobrý jako zaměstnanec ve firmě, takový loajální, jo, a jakoby něco tam měnit, ale to zase jde do nějaký míry v korporaci, jo. No a pak jsem prostě měl takovou jako největší hodnotu být dobrý podnikatel a založit firmu, co má smysl, a teďka na závěr vidím, že jako prostě ta rodina je úplně nade všechno, jo? Takže teď se snažím skutečně být dobrý otec, dobrý manžel. Klíčoví jsou kamarádi, podle mě taky jako opravdu jako bez přátel člověk taky ten život jako nemá naplněný. Hodně důležitý pro mě learning, jako znalosti, učit se, jo? Tak to je taková hodnota důležitá, že mě baví se dovídat nové věci, číst, poslouchat zajímavý lidi. Jo? Třeba tady soused jenom, jo, 70-letý psycholog, který pracoval v domově, dětským domově, jako v polepšovně takzvaný, že? Pak řídil divadlo a teďka léčí lidi, co mají rakovinu, skrz online, jo, pohovory, nebo si k ním budou sednout a vlastně jim radí, vlastně co změnit, jo, jako věří, že to je hlavně třeba v hlavě, jo, jako rakovina a podobně, ale jsem odbočil, prostě rád se inspiruju lidma, co mají zajímavý názory a třeba i netradiční, ale ta rodina, ty přátelé, samozřejmě zdraví, jo, bez toho nejde nic. Učení se věcí jsou taky pro mě klíčové věci. No. A samozřejmě nezanedbávám ani tu firmu, která pro mě taky pořád je jeden ze smyslů mého života, vlastně postavit nějakou první jako českou luxusní značku. Mm-hmm. Jo, Česko si budeme zaslouží luxusní značku. Teď, když řeknu luxusní, tak češtině je taky zprofanovaný. Já tím nemyslím, že to je zlatý a zdiamantový a naleštěný, ale že to je autentický a smysluplný a vychází to zase z nějakého regionu, z nějakých lidí, jo, z nějaké historie. A to myslím, že Česko, nevím proč, z nějaký důvod prostě nikdy nemělo. Jo. Vždycky jsme tady měli takový jako best value značky typu Baťa, Škoda, že nám asi vždycky šlo víc tady to, ale budovat nějaký příběh, nějaký emoce, takový něco, co je strašně těžko uchopitelný, jo, tak tomu byl asi nejblíž Moser, že jo, jako historicky, ale pořád nedotáhli to do té globální podoby, jo, jako tam prostě chybí ten přesah do toho světa a asi i do toho dneska už nadčasového, modernějšího designu.
Čili já bych rád za světu vlastně vybudoval první českou luxusní značku, to je taky jeden z mých jako smyslů teďka, co mě jako proč mě baví vstávat a obklopovat se lidma, který mají podobné smýšlení. Super. Já se na to ptám každého hosta a z tebe se zeptám taky, ale ty už to trošku naznačil, ale já se zeptám přímo, tak co podle tvý životní zkušenosti je vlastně nějaký jako smysl života? Co ty jsi vysledoval, že by mohl být smysl života, nebo jak vůbec nazíráš tuhle otázku? Tak ano, tak to je těch 8 slov no, na náhrobním kameni. Jak jsem říkal, pro mě to bylo do nějaký míry pořád platí, že bych rád dělal to, co mě baví, a přitom pomáhal ostatním. A to ještě samozřejmě propojil se šťastným rodinným životem. Jo? S výchovou dětí a vlastně s nějakou jakoby úžasným vztahem s manželkou. Moje teda žena nemá ráda svou manželka, tak se svojí ženou. Jo, Lucí, která, kdy ta prostě jako láska, zároveň to je, vlastně jsou taky 4 lepidla, že jo, co drží lidi spolu. Že jo? Tak je to vášeň, je to úcta, je to přátelství, teďka ještě to je něco a třeba my máme všechny tady ty prvky, jo, k sobě. Některý páry mají jenom třeba jeden nebo dva z nich a to stačí, jo, bohužel nikdy nemá žádný. Ale tak prostě mít šťastné manželství, skvělé děti, dělat si, co mě baví a obklopit se přáteli dobrýma i skvělýma zaměstnancema, tak to je taky můj smysl životní. A tady ten můj sousek, jak jsem říkal, když jsem mu tohle to vyprávěl, ten psycholog, tak mi říkal, jakože dělat to, co mě baví, je fajn, ale jestli to skutečně, jestli už vím, že to je ten smysl, jo, že to byla skutečně nejvíc smysluplná práce, já mu říkám, že teď to tak cítím, no ale kdo ví, jako jestli v 60 si řeknu, hele, vlastně ten smysl byl ještě něco dalšího, ještě něco jiného, co já vím, třeba v Liberci vybudovat nějakou úžasnou veřejně prospěšnou zařízení, budovu, něco, jo, ještě jako vracet něco zpátky potom tomu městu nebo té zemi, jo, nebo takhle. Třeba mě ještě něco ještě víc smysluplnějšího přijdu, ale teď si myslím, že pro mě nejsmysluplnější kromě té rodiny a těch přátel ještě právě ta firma, ta Lasvit. Super. Já ti strašně moc děkuju za rozhovor, protože myslím, že tady padlo strašně moc užitečných myšlenek a se mnou to hodně rezonovalo, takže já si toho rozhovoru moc vážím a budu se těšit, co dál za projekty vy myslíte a všem teda posluchačům doporučuji, dejte si lasvit.com a mrkněte se na ty krásné věci, které Lasvit dělá, protože je to přesně super, že česká značka dělá takovýhle mezinárodní nádherný věci, takže díky za to a díky za rozhovor. A jsme na začátku pořád ještě, věřím. Tak bylo to moc příjemný a děkuju. Super, tak jo, ahoj.